V nabité jablonecké hale dnes Radek Juška tak trochu zopakoval finále mistrovství Evropy, neboť hned prvním pokusem přeskočil o 3 cm 8-metrovou hranici. Radku, co byste řekl k tomu prvnímu pokusu? Asi nic, no já si to zase tak nějak nepamatuju, takže ale ne, byl jsem tam uvolněný na ten první pokus, takže bylo takový, když to byl, řeknu, zajišťovací pokus, krásný zajišťovací pokus na 8 metrů, takže jsem spokojený. V dalších pokusech jste skákal daleko k 8 metrům prakticky, tak co tam chybělo, proč už jste se nedokázal zlepšit? Pak už chyběla tak trošku energie, no. Pořád jsem se nějak nemohl sehrát s rozběhem, zase jsem posouval rozběh, už jsem přes 50 metrů na rozběhu, takže nevím, kam do budoucna půjdu, budu běhat asi stovku s boltem a pak si odskočím jenom, ale nevím, co dát, no, hlavně ta energie chyběla. Připravoval jste se nějak speciálně na tento závod? Připravoval, no, jak si to vezme, no, včera jsem se byl podívat na skupinový ples, byl jsem tam chviličku, abych neurazil. Pak jsem se jel domů vyspat, i když jsem to moc nenaspal, protože mě celý týden trápí rýma. Takže asi tak nějak, no. Teď budeme nabírat hlavně energii, aby jsme to vyléčili. Vy jste vlastně stále na čekačce pro halové mistrovství světa, nicméně opět jste se významně přiblížil k vašemu cíli. Jak se budete radovat, když v pondělí odlítnete, nebo odlítnete? Tak v pondělí odlítnu s tím, že ještě nebudu vědět, dozvím se to až v úterý, což se to dozvím na své narosky, takže když mě vyberou, tak myslím, že krásný dárek bude. Tak přejeme dopředu všechno nejlepší k narozeninám.